Chápete, je to všechno strašně zažmodrchaný. Pořád to odkládám a nemůžu se do toho učení vůbec donutit. Do toho jsme se vjeli do vlasů s přítelem a já se teď prostě nemůžu na nic soustředit. Dokonce i hrozně špatně spím, kolikrát se převaluju v posteli několik hodin a promiňte, že vám to tady vyprávím tak neučesaně, ale já už prostě nevím, co mám dělat. Drahoušku, osvědčená rada. Zůstaň v pohodě, nech věci náhodě. A nebo potom pročistit čakry magickými kameny. Kameny už nestačí? Jděte tam, kde vás opravdu vyslechnou. Poradíme vám líp.